Vítejte v našej výrobe Hobbytechu v Prahe. Právě občas rozprávám po slovensky, páč som z 50% Slovák. Dobrý deň. Ako sa máte, pánko? Tak jak si zaslouží, dobře. Tak jo. Tady na divizi zasklívání plánovač výroby jim tiskne plán na zasklívání dle toho vlastně, jak to potřebuje na montáže plánovačka montáží. Tenhle týden máme zasklený, viď? Že už jedeš příští týden. Jo. Takže snažíme se jet zhruba ten týden dopředu. Plánovačka zavolá, hele, vypadla mi zakázka, můžete mi udělat tuhle zakázku, jo? Že to zkusí domluvit se zákazníkem. Domluví to se zákazníkem, já jdu za klukama, změní se plán, vemou si jinou zakázku, když mají naplánovaný v posloupnosti a udělají tuhle zakázku. A třeba zítra ta zakázka jede. Jo, občas se to stane. Rychlovka nějaká. Ale jinak říkám, snažíme se zasklívat tak nějak cca týden dopředu. Občas sedneme do auta Marťa Svíť a frčíme rovnou pro sklo a ještě ten den ho zasklíme. Třeba tyhle ty speciální skla, když přijedou, tak ty se snažíme hned vozit jakoby sem dovnitř, aby nezůstávali venku na dešti. Když přijede stojan se sklama, tak samozřejmě to lifrujeme sem, aby jsme to měli tady a minimalizovali to, že se venku tomu sklu něco stane a podobně. A tady vidíte už zasklený rámy, zakázky polepený, takže tady už vidíte několik zakázek připravených na odvoz zítra, pozítří podle plánu montáží. Tady je zrovna pracoviště pro slovenskou expedici, jo, takže tady to kolega, který vás má na starosti, připravuje. Takže tady to má vyloženě jeden člověk na starosti a který se věnuje výhradně zahraničnímu obchodu. Tady aspoň takhle vypadá ten systém. Jakýkoliv kamion s jakýmkoliv zbožím prostě, tak se to zadá do TPV, vyjede příjemka. Potřebovali jsme převážně příklad 5metrovek nebo 7metrovek, ale teď je zase vývoj trhu takový, že potřebujeme víc 6metrovek v rámci minimalizace odpadu. Těch atypických zakázek je čím dál víc. Prostě, jak se říká, v jednoduchosti je krása, tak to ubejvá. Jednoduchý pergoly, jednoduchý zimní zahrady ubejvají a děláme čím dál víc složitý zahrady okolo poloviny domů a podobně. Spousty skla. Bude to být ta konkurenčná výhoda právě, že ten zákazník to vie oceniť, že právě Hobbytech mu vie poskytnout. My tímhle musíme jít, protože jednoduchou pergolu už umí postavit a udělat kdokoliv. Jo, těch firem je čím dál víc a my vlastně se snažíme přizpůsobit trhu a jedeme čím dál víc složitější zakázky. Takže expedice. Jo, takže tadyhle se můžete podívat. Dneska je co? Středa. Tohle je montáž právě takhle. Když je velká zakázka, tak si jeden den odvezou rámy, materiál a druhý den přijedou pro křídla, protože to do toho auta nenacpou. Jo? Občas se stane, že i teď tady zrovna není, ale my máme tady i prázdnou dodávku Renaulta a dost často to spadne na mě, ale přivez jim druhý den skla, protože oni to mají třeba daleko, tak nějak dvakrát do měsíce vezu na zakázky něco. Jo, takže vidíte, dneska ve středu odjelo 5 zakázek a pod tím je ještě, já to ukážu takhle, druhý řádek od spodu je reklamace, takže víme, že jedna parta jela i dneska na reklamaci, respektive já zase vím druhou věc, že oni vyjeli už včera, jo, ale jsou to Rokycany, jo, nebo jedou Jižní Čechy, takže tam jedou i na přespání a udělají třeba 3 zakázky během 2 dní.